My v DM chceme zpříjemnit zákazníkům návštěvy našich prodejen. Proto je u nás více světla, uličky jsou širší a ve stále více prodejnách jsou hrací prvky pro děti. A ještě něco je u nás tak trochu jinak. Ceny. V DM totiž nemáme akce a krátkodobé slevy. Chceme, aby naši zákazníci pořídili celý svůj nákup vždy výhodně, a to v jakýkoliv den. A tomu u nás říkáme DM dlouhodobé ceny. A jak to celé vlastně funguje? Co třeba takhle? Něco potřebujeme, například tento šampon, který můžeme koupit v různých obchodech. Třeba tady, nebo zde. A znáte to, jeden den stojí stejný šampon o něco více a druhý den zase o něco méně. Přestože jde stále o jeden a ten samý výrobek. Takže pro nákup musíme především vychytat ten správný okamžik, protože samozřejmě chceme nakoupit co nejvýhodněji. A to nás nutí porovnávat ceny, prohlížet inzerce a studovat reklamní letáky. Máme na výběr. Koupíme si šampon za výhodnou cenu, i když ho ještě nepotřebujeme. A nebo nekoupíme, přestože nám už došel, protože právě stojí o něco více. Nebo ho koupíme hned i za vyšší cenu, ale to nás zase naštve. Tak to ale není správně. Nebo? My si myslíme, že není. Proto to u nás v DM děláme celé jinak. Jak? Zůstaneme tedy u šamponu a jeho ceny. Tu s obchodními partnery vyjednávají a poté také stanovují spolupracovníci oddělení nákupu v sídle společnosti DM. A skutečně se při rozhovorech s obchodními partnery snaží vyjednat co možná nejvýhodnější nákupní podmínky, které ovlivňují výsledné prodejní ceny. To vše pro spokojené zákazníky. Až dosud je to vše stejné i u ostatních obchodníků, ale odteď to u nás bude jinak. U nás totiž nenajdete akční ceny, ale DM dlouhodobé ceny. A ty neplatí jen na pár dní, ale minimálně 4 měsíce. Konkrétně to tedy znamená, že po dobu minimálně 4 měsíců se tento šampon nesmí v DM prodávat dráž. Ale výhodněji ano? Ano. My v DM jsme si totiž dali za cíl, aby naši zákazníci pořídili svůj celkový nákup vždy výhodně. A to znamená případně i opakovaně snižovat cenu. Dlouhodobou cenu produktů si můžete snadno ověřit, například přímo v regálech. Tam je totiž přesně uvedeno, od kdy byl produkt zlevněn, včetně historie cen. Ještě jedna věc by ale stála za vysvětlení. Výprodejové červené etikety. Někdy totiž snížení cen označujeme červenými etiketami. Tyto etikety vás informují, že zítra tento produkt již v regálech najít nemusíte, protože je vyprodáván a bude vyřazen z nabídky. Ale nesmutněte po něm, jeho nástupce už čeká na své umístění do regálů. A proč nenabízíme krátkodobé akční slevy? Protože chceme, aby si naši zákazníci nakoupili svůj oblíbený šampon právě tehdy, když ho opravdu potřebují. Aby neběhali po slevách, zůstávali v klidu, šetřili časem a samozřejmě také penězi. Tak proto máme DM dlouhodobé ceny.